Co tím chtěla naznačit, že taká kulička mala? Fakt tam bylo třeba tolik té buriny? Já bohužel nebudem moc konzumovat tuto šašovicu, by si mohli prevést někdy na Antolsku rovno. Cukor by som pridala do koláča, do smotany a do toho ovocia. Za mě teda, jakože to ovoce si mohla udělat čerstvé. V soutěži mražené? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.